Po celou výpravu, co jsme tady na rybách, tak používám holinky Delfin Bronto. Jsou to velice kvalitní holinky z EVA materiálu. Tady je tady vystužený, oproti konkurenci tady mnohem silnější stěna, holinky jsou pevnější, jsou vše strany využití, jak do vody, do nepříznivého počasí, jsou tady teploty kolem nuly, mám tam teplou vložku, bez problémů zima mi není na nohy. Super je protiskluzová podrážka, takže ráno tady bylo moličko trošičku namrzlý, neklouzalo to potom, vždycky jsem se odrážel z toho molička na člun, abych odrazil člun od břehu. Bez problémů, neuklouzl jsem ani jednou. Jo, super je i zasílení tady této části, potom když chodíte hodně po břehu, kde jsou nějaké keře, ostružiny a tak dále, je to odolnější oproti mechanickému poškození. Samozřejmě je i vyzovací patka, jo, když potom holinky sundáváte, stačí přišlápnout druhou nohou a bez problémů holinku sundáte. Jsou ve velikostech rozmezí od 1,40 po 6,40. Teďka je zima, teploty kolem nuly, takže používám holinku s vnitřní vložkou. Samozřejmě v letě vnitřní vložku si vyndám a budu chodit jenom na volno v samotných holinkách. To jsou holinky Delfin Bronto.